Milí přátelé, vítám vás na čtvrté přednášce našeho letošního Feynmanovského cyklu. Minule jsme se pohroužili do Feynmanových představ o popisu kvantových jevů, kvantové teorii, kvantové mechanice. A nyní se posuneme o něco dál, jaký měl Feynman přístup ke kvantové teorii pole, kvantování interakcí. A bude také řeč o tom, co asi Feynman nejvíc poslala, to jsou tzv. Feynmanovy diagramy, které s tím se souvisí. Dnešním přednášejícím je pan profesor Jiří Hořejší z Ústavu částicové jaderné fyziky tady v Matfizu. Prosím. Děkuji za úvod. Dobrý večer všem. Dneska teda neuvidíte žádnou prezentaci prostě v počítačové podobě. Já budu psát jenom po tabuli, ale ten text té přednášky bude potom dostupný. Já jsem si to pro jistotu sepsal, abych příliš nedivergoval do stran a udržel nějak to správné tempo, takže velice brzo by se ten text měl objevit někde na internetu. Tak titul té přednášky je Feynmanovy diagramy v kvantové teorii pole, tak já nejprve řeknu velmi stručně, co teda vlastně je kvantová teorie pole a potom hlavním cílem té přednášky by nakonec vlastně mělo být ukázat vám příklady těch Feynmanových diagramů a jak si demonstrovat to, že je to vlastně skutečně velice užitečná technika, kterou může používat i člověk, který se dostatečně hluboce nevyzná v základech kvantové teorie pole, že se to dá používat jako taková skládačka návod a kdo rád počítá, prostě tak může opravdu se naučit nepříliš velký počet pravidel a dostat velice zajímavé výsledky a jsou dokonce příklady lidí, kteří to tak udělali v raném věku a později jim to teda přineslo i Nobelovu cenu. Já se o tom příkladu ještě zmíním později. Takže nejprve teda kvantová teorie pole. Tak já začnu odzadu. Vůbec ten pojem pole ve fyzice, na něj, na tento koncept asi poprvé narazil Isaac Newton v 17. století, samozřejmě v souvislosti s gravitací, kdy teda jaksi dospěl k tehdy šokujícímu zjištění, že dvě tělesa na sebe mohou působit i tehdy, když se přímo nedotýkají. On to opravdu reflektoval v nějakém dopise svému příteli, kde prostě píše, že je téměř nepředstavitelné, že kus neživé hmoty může působit na jinou hmotu, aniž by se jí dotýkal. Nicméně nepoužíval v souvislosti s tím gravitačním zákonem, který objevil, nepoužíval pojem pole. Ten pojem pole se objevil poprvé až v 19. století a použil ho poprvé Michael Faraday, to bylo ovšem pole elektromagnetické. Michael Faraday. V roce 1845 to bylo. A potom, jak známo, tu teorii elektromagnetického pole brilantním způsobem sformuloval James Clerk Maxwell. Práce publikovaná v roce 1862. A potom teda následně tím, jak se sformulovala teorie elektromagnetického pole, to znamená ten pojem toho přímého působení na dálku, který používal Newton, se přenesl prostě do obrazu toho elektromagnetického pole, nebo pole, které se šíří rychlostí světla v prostoru. Vedl potom k tomu, že se sjednotili některé oblasti fyziky, tak fyzikové pochopili v 19. století, že optika vlastně je součástí teorie elektromagnetického pole. A podobně tomu bylo i v případě tepelného záření, prostě to, že světlo je jenom specifický typ elektromagnetického záření nebo tepelné záření, které vyzařují zahřátá tělesa, tak to byla prostě jaksi taková velká syntéza několika fyzikálních oborů. Na začátku 20. století se potom začala pomalu rodit také kvantová teorie. Já tady mám na mysli teda především, dejme tomu, Bohrův planetární model atomu, to byla velice slavná aplikace potom ve spektroskopii atomů, předchůdce poctivé kvantové teorie těch atomárních jevů. Ale je zajímavé, že ještě dříve, než se plně rozvinula ta kvantová mechanika, dejme tomu atomů, částic, atomů, elektronů a tak dále, tak se také začaly formovat už představy o kvantové povaze elektromagnetického pole.
A byla to docela zásadní experimentální data, která vedla prostě k tomu, že fyzikové začali prostě uvažovat o tom, že to elektromagnetické pole má korpuskulární, to má částicový charakter, což přímo vede teda k představě kvantování této fyzikální reality. Ono bylo těch efektů víc, ale já zmíním teda tři takové opravdu hlavní. Ten první asi historicky byl teda problém teda tepelné záření. V tomto případě je známo, že teda klasická teorie dávala výsledky, které byly v naprosto flagrantním rozporu s experimentálními daty. Tady přítomní experti ví, co mám na mysli, je to ten takzvaný Rayleigh-Jeansův zákon, který fatálně selhával v oblasti vysokých frekvencí toho tepelného záření. V té souvislosti se mluvil o ultrafialové katastrofě a bylo prostě třeba to sformulovat nějak jinak. Tady řešení nalezl Planck, Max Planck, v roce 1900, kdy nejprve zcela empiricky fitoval tu křivku teda té spektrální hustoty tepelného záření a později teda přišel s tou svou kvantovou hypotézou, která spočívala v tom, že to tepelné záření je produkováno atomy, které on si představoval jako oscilátory, které mohou vyzařovat energii jenom v nějakých kvantech, ne spojitě, ale prostě v kvantech velikosti teda E je H ní, kde H je teda ta slavná Planckova konstanta, ní je ta příslušná frekvence. A Planck teda nemluvil o fotonech a nemluvil o kvantovaném elektromagnetickém poli, ale mluvil o těch kvantech energie a tomu teda později teda vyneslo Nobelovu cenu v roce 1918. A v té Nobelovské citaci se právě píše, že to má za kvanta energie. Ten další příklad je fotoelektrický jev nebo fotoefekt krátce. Každý ví, o co se jedná, prostě když ozáříme vhodným zářením nějaký vhodný materiál, třeba kov, tak jsou emitovány elektrony a klasická teorie samozřejmě přirozeně vedla k závěru, že by energie těch fotoelektronů emitovaných, že by měla záviset na intenzitě toho dopadajícího záření, prostě kolik té energie se tam akumuluje, tak to potom může teda vypudit elektron teda s dostatečnou energií. Na rozdíl od téhle té klasické predikce, ty výsledky byly úplně jiné. Ukázalo se, že energie těch fotoelektronů závisí pouze na frekvenci toho dopadajícího záření. A tuhletu záhadu vyřešil Albert, nikdo menší než Albert Einstein. ...1905, což byl pro něj teda mimořádně plodný rok, jak známo. Ta jeho idea je úplně dětinsky jednoduchá v jistým smyslu. Prostě předpoklad, že to záření skutečně má tu korpuskulární povahu, dopadá foton. Ta energie na emisi toho elektronu je potřeba překonat tu takzvanou výstupní práci. To znamená, potom energie toho fotoelektronu je rozdíl energie toho fotonu a té výstupní práce, takže z toho se dostává ta až překvapivě jednoduchá závislost na frekvenci, která se teda pozorovala. Einsteinovi tohle to teda vyneslo zase Nobelovu cenu v roce 1921. Ne, asi všichni ví, ale tak celkem je to známo, že Einstein skutečně dostal Nobelovu cenu za tuhle tu poměrně jednoduchou věc, za analýzu fotoefektu, nikoli za teorie relativity. Sám teda nechápu, jak je možné, že pak nedostal ještě jednu Nobelovu cenu za teorie relativity, ale prostě takový je život. No a potom ten Einstein teda také nepoužíval ještě ten pojem foton prostě, ale ta kvanta energie elektromagnetické tam byla. A ten příklad, který nakonec asi byl úplně rozhodující pro to, aby fyzikové uznali koncept fotonu a přijali foton jako skutečně částici, která odpovídá kvantovanému elektromagnetickému poli, byl jev nebo proces, kterému říkáme Comptonův rozptyl. Arthur Compton svá měření provedl někdy okolo 1920, já myslím, že to bylo tak 1922 nebo tak něco.
V čem to spočívá? Jedná se o rozptyl záření elektromagnetického na nabitých částicích. Klasická teorie dává předpověď, že frekvence toho rozptýleného záření je stejná jako frekvence toho záření dopadajícího. Ten mechanismus klasický je velice jednoduchý. Představa je taková, že dopadající záření rozkmitá ten náboj, prostě když náboj kmitá, pohybuje se zrychleně, tak vyzařuje a vyzařuje s tou frekvencí, s kterou ten náboj kmitá. To znamená, prostě nemůže tam docházet ke změně frekvence. Nicméně experimenty ukázaly, samozřejmě ten efekt, o kterém teďka mluvím, nebyl pozorovatelný pro hodně nízké frekvence, to znamená třeba pro viditelné světlo. V tom případě se pořád potvrzovaly klasické představy a to, čemu se v učebnici říká Thomsonův rozptyl a Thomsonova formule, podle mimochodem objevitele elektronu z konce 19. století, který do toho taky zasáhl J.J. Thomson. Ale ukázalo se, že při trochu tvrdším záření, například pro rentgenovský záření, který ozařuje prostě ty náboje, kde jsou volně k dispozici, třeba v grafitu nebo v něčem takovým, tak se ukázalo, že ta změna vlnové délky opravdu existuje a že je dána jednoduchým zákonem lambda s čárkou minus lambda je h lomeno mc krát 1 minus kosinus theta. Takže je tam změna frekvence toho rozptýleného záření a dokonce ještě závisí jednoduchým způsobem na úhlu rozptylu. Jo? Čili dopadá to záření, rozptyluje se a prostě změna té frekvence závisí takýmto způsobem na úhlu rozptylu. Tahle ta veličina, která se tady vyskytuje, která je teda kombinací Planckovy konstanty, hmoty té nabité částice a rychlosti světla, je Comptonova vlnová délka. A pro elektron je to hálo m, pardon, my jsme tak zvykli pořád psát to redukovaný h, je hálo mc je přibližně 2,4 krát 10 na minus 10 cm. Takže vzhledem k malosti téhleté veličiny, třeba ve srovnání s vlnovou délkou viditelného světla, která je v řádu tisíců angstrémů, tak je jasný, že relativně malinká změna nastává pro to viditelné světlo, ale pro tvrdší záření už je to citelné a bylo to skutečně proměřeno a tahleta zákonitost byla potvrzena. To nakonec vedlo k tomu, že tohleto Comptonovi přineslo Nobelovu cenu v roce 1927. V tom roce už se také používal termín foton. Ten termín foton poprvé navrhl ne už tak známý člověk, v podstatě chemik, fyzikální chemik Gilbert Lewis v roce 1926. Byl teda přijat celkem, to není nějak zvlášť dramaticky nápaditý termín, je to od světla, prostě fos, řecky světlo a od toho všechny věci, které souvisí se světlem, mají tohle ten název. Nicméně ujal se velice dobře prostě a od té doby prostě se s tím pracoval. Mimochodem, tahleta závislost změny vlnové délky rozptýleného záření tímhletím způsobem se velice snadno odvodí z obyčejného zákona zachování hybnosti a energie, když opravdu berete ten Comptonův rozptyl jako srážku fotonu s tou nabitou částicí, jako když se sráží kulečníkový koule, prostě rozletí se to na jednu stranu foton a trochu se odchýlí ten odražený elektron. A když použijete standardní formule prostě pro energii a hybnost v rámci teda zákonu speciální relativity, tak dostanete tenhle ten zákon. Mimochodem, v termínech energie fotonu, já to napíšu sám, abych to nepsal zbytečně dolů, to vypadá tak, že E s čárkou, kde E s čárkou je energie toho rozptýleného fotonu, tak jak prostě závisí na frekvenci, tak je to E, já tady napíšu E gamma, aby bylo jasný, že se jedná o foton, který se obvykle značí jako gamma. Tak je tady 1 plus E gamma lomeno mc na druhou krát tohleto 1 minus kosinus theta. Takže je jasné, že pro, dejme tomu, tady je to ještě lépe patrné, že pro viditelné světlo je ta změna energie mrňavá, protože pro viditelné světlo typické energie jsou tak v řádu málo elektronvoltů, 2-3 elektronvolty, zatímco klidová energie elektronů je 0,5 megaelektronvoltu, takže to je skutečně malý koeficient pro viditelné světlo. Takže takhle to bylo s experimentálními podněty pro pokusy nějakým způsobem
kvantovým způsobem pojednat teorii elektromagnetického pole. Ty základní principy kvantové teorie byly nakonec formulovány v té definitivní podobě, v podstatě tak, jak už to známe dneska z učebnic, v polovině 20. let. A kromě kvantové mechaniky částic, to znamená atomů a elektronů, vznikla také první matematická formulace kvantování elektromagnetického pole. Je to skutečně tak, že ne, že nejdřív byla kvantová mechanika, tak jak když se to učíte na fakultě, tak ve třetím ročníku se učí kvantová mechanika, ve čtvrtém ročníku teprve kvantová teorie pole. Tam to všechno vznikalo paralelně prostě. A byla taková slavná práce v kvantové teorii teda autorů, čili teďka už se posouvám tady do té teorie pole, už se posouvám k tomu kvantování, teda jak jsem říkal. Tak byla slavná práce autorů Max Born, Werner Heisenberg a Pascal Jordan v roce 1926. To je jedna z fundamentálních prací o kvantové mechanice a kvantové teorii. Často ji v literatuře najdete pod názvem, tak se jí prostě říká, Dreimännerarbeit, práce tří mužů. A tak tyhle ty dvě osobnosti asi není třeba nějak příliš představovat, ale Pascal Jordan není tak známé jméno, ale myslím, že to byl právě on, kdo v poslední kapitole té práce přispěl tím prvním pokusem o kvantování elektromagnetického pole. Bylo to zjednodušená verze, tam se ještě nepracovalo třeba s polarizacemi těch elektromagnetických vln nebo těch fotonů. Byla to taková zjednodušená verze, nicméně bylo to skutečně kvantování systému, který vypadal jako pole, skutečně kvantované. Mimochodem, jak jsem tady zmínil to jméno, není to opravdu chyba ve výslovnosti. Jordan se opravdu čte Jordan. On totiž navzdory zdání, to byl skutečný Němec, opravdu pravý a nefalšovaný, pocházel z Hanoveru. A to křestní jméno Pascal, to taky zní hodně neněmecky, ale je to nějak tím, že on měl jakési španělské předky, který přišli do Německa v době napoleonských válek. V té rodině se pořád to jméno opakovalo, takže on prostě, který byl narozen někdy prostě na začátku 20. století, tak měl tohleto neněmecké jméno Pascal Jordan. Takže to kvantování elektromagnetického pole, které vlastně tady v tom prvním pokusu sformuloval Jordan, později vedlo v dalším vývoji teda k obecnější teorii kvantovaných polí. Ale než se k tomu dostanu, tak ještě musím připomenout jeden velice významný moment v historii kvantové teorie, a to je Diracova rovnice, protože to je velice podstatná prostě pro diskuzi té kvantové elektrodynamiky, která nakonec je hlavním tématem téhleté přednášky. Takže Diracova rovnice. Tak já možná, aby se to nepletlo, tak si smažu teď tyhle ty tři muže. Diracova rovnice se objevila v scéně na konci 20. let v roce 1928. A jak k tomu došlo? Ta nejslavnější rovnice kvantové mechaniky, Schrödingerova rovnice, se nejčastěji používá v kontextu nerelativistické fyziky. To znamená v situacích, kdy je možno ignorovat zákony speciální teorie relativity. A samozřejmě třeba pro volnou částici ta Schrödingerova rovnice musí reprodukovat známý mechanický vztah mezi energií a hybností. Energie kinetická je kvadrát hybnosti děleno dvakrát hmota, že jo, takhle to je. A když použijeme takového toho principu korespondence, to znamená toho návodu, jak z klasických veličin dělat kvantové, to znamená použít matematický formalismus kvantové teorie, tak dostaneme tu slavnou Schrödingerovu rovnici pro volnou částici. Tím samozřejmě neříkám, že takto se odvodí Schrödingerova rovnice se nedá odvodit, to se dá jenom uhodnout, postulovat, protože to je základ prostě celé té teorie.
Tak to je v nerelativistické fyzice. Pokud teda jde o částici ne volnou, ale interagující teda s nějakým vnějším, nebo podrobenou nějaké vnější síle, no tak se prostě do té rovnice přidá něco jako potenciální energie, která odpovídá tomu silovému působení a pak se řeší rovnice pro vlnovou funkci a spektrum energií a tak dále. Když se přejde k relativistické fyzice, tak je třeba samozřejmě zreprodukovat vhodnou rovnicí relativistický vztah mezi energií a hybností. To znamená E na druhou je C na druhou P vektor na druhou plus M na druhou C na čtvrtou. Tady prostě P vektor na druhou je P1 na druhou plus P2 na druhou plus P3 na druhou. P1, P2, P3 jsou komponenty hybnosti ve třech prostorových směrech. A když teda podobně jako v tom vzoru té Schrödingerovy rovnice zkusíme implementovat prostě ten princip korespondence, to znamená implementovat formalismus kvantové mechaniky, tak aby se zreprodukoval tento vztah, tak první přímočarý pokus vedl k rovnici, která se nese jméno po dvou autorech, ono těch lidí bylo víc současně, ale byli to Oscar Klein a Walter Gordon. Taky tak někdy okolo roku 1926, že samozřejmě paralelně s nerelativistickou teorií se lidé okamžitě pokoušeli konstruovat relativistické teorie kvantové. Těch lidí bylo víc, kteří sformulovali tu příslušnou rovnici, myslím, že tam byl taky ruský fyzik Vladimír Fock a i sám Schrödinger, ale to není tak podstatné. A té rovnici, kterou já tady teda nebudu teď psát, protože ta nebude úplně předmětem našeho zájmu, té rovnice se prostě říká Klein-Gordonova rovnice, ale ono se záhy ukázalo, že úplně nevyhovuje nebo že v některých věcech dost jako fatálně selhává, protože jednak její interpretace nepřipouštěla takové tu standardní interpretaci vlnové funkce, která je řešením té příslušné rovnice, tak jako v případě Schrödingerovy rovnice máme tu interpretaci, že kvadrát absolutní hodnoty vlnové funkce je hustota pravděpodobnosti lokalizace a tak dále. Tak tady se dostala veličina, která byla dobrým kandidátem na takovou hustotu pravděpodobnosti, ale ta nebyla obecně kladná prostě, takže to byl fatální nedostatek. Nicméně v určité omezené míře ta rovnice nakonec použitelná je, ale ještě jeden neduch to má. Tahle ta rovnice určitě, ta Klein-Gordonova rovnice, nemohla být, jak se celkem záhy vyjasnilo, nemohla být dobrou rovnicí pro popis elektronů, protože nedávala spin elektronů. Spin je takzvaný vnitřní moment hybnosti částice, prostě kterou částice může skutečně mít, jako když sedí na místě a neběhá okolo žádného centra. O existenci spinu se vědělo už tehdy několik let, už někdy od začátku 20. let a byla na to i určitý fenomenologický popis, ale ta Klein-Gordonova rovnice rozhodně žádný spin nedávala, hodí se skutečně až do dneška jenom pro popis částic, který žádný spin nemají. A Dirac k tomu přistoupil naprosto v té době skoro šokujícím způsobem. Ten důvod totiž, proč ta rovnice nefungovala, byla ta, že ta implementace formalismu kvantové mechaniky byla přímočará, že se tady ponechalo to E na druhou a nedělalo se to žádný odmocnění E je odmocnění z toho a tak dále. A Dirac samozřejmě tohle si byl plně vědom a tenhle ten vztah odmocnil svérázným způsobem. Prostě, jo? Napsal, že A E je C alfa 1 P1 plus alfa 2 P2 plus alfa 3 P3 plus M plus beta MC na druhou. Zkrátka dobře, odmocnil to tak, že to linearizoval tu odmocninu. Mě tohle to vždycky připomíná takové neblahé odmocnění, když ve škole zlomyslný učitel vyvolá nějakého žáka, o který ví, že není zrovna silný v matematice, a položí záludnou otázku, co je odmocněna z A na druhou plus B na druhou. A žák nedostatečně znalý matematiky napíše, že je to A plus B. Tak to trochu vypadá, že jo? Samozřejmě potom následuje teda pětka potržená prostě a to samozřejmě neplatí, že jo. Tohle to platí, akorát když jedno z těch čísel je nula, to určitě platí, ale jinak ne, že jo. Takže tohle určitě není pravda. Já to radši hned smažu, kdyby náhodou přišla kontrola z ministerstva školství, tak abych nebyl v podezření, že jsem zaváděl nějaký novoty. No, takže Dirac to napsal takhle. No a teď samozřejmě, když to jako znova zpátky umocní, tak chtěl dostat prostě tuhle tu formu.
Jenomže když to umocňoval znova, tak jsem řekl, kdyby byl tak neopatrný, že by předpokládal, že alfa 1, alfa 2, alfa 3 a beta jsou obyčejná čísla, tak by se zlou potázal, to by nešlo. Prostě. Takže ukázalo se, že samozřejmě ty alfa 1 a tak dále nemohou být obyčejná čísla a nejjednodušší způsob, jak tohleto nakonec jako splnit, abych se vrátil zpátky prostě k této formě, je, že musím použít pro ty alfa a beta matice 4x4. Matice není pro středoškolské studenty asi úplně obvyklý pojem, ale není to nic složitýho, je to prostě v daném případě čtvercové schéma, 16 čísel uspořádaných do čtverce, prostě 4x4. Pro matice je specifický způsob násobení a podstatné je, že to násobení matice není komutativní, prostě alfa 1 krát alfa 2 není totéž jako alfa 2 a alfa 1. A když se to potom blíže studuje, tak se zjistí, že sice takových možností, jak teda ty matice najít, je nekonečně mnoho, ale všechny jsou si v jistém smyslu rovny. Jo? Je to takový, ovšem je to zase tak, že ne všechny jsou stejně vhodné, takže platí takové to orwellovské heslo, parafráze jeho, všechny matice tohoto typu, Dirakovy matice, jsou si rovny a některé jsou si rovnější než ty ostatní. Takže používám jenom některé velice specifické pro další popis. No a teď, když tohle to teda jaksi udělal ten Dirac a použil prostě ten princip korespondence, to znamená formalismus kvantové teorie, plně v analogii se Schrödingerovou rovnicí, tak dostal tu svoji rovnici. Jo? A ta ještě po nějakých drobných algebraických úpravách nakonec vede k formě, která vypadá takto. Tohle je forma, kterou má Dirac na svém symbolickém náhrobku ve Westminster Abbey. A je to asi ta nejkratší forma, která se ideálně hodí na epitaf, teda na ten náhrobek, ale my to obvykle píšeme v přednáškách, a tak prostě kde se to tady tak jako používá, tak je to ekvivalentní tomuto zápisu. Kde tyhle ty zase matice 4x4 gamma s jednoduchým způsobem souvisí s těmi alfa a beta. To DMI znamená derivace podle prostoročasových souřadnic. Sčítá se tady přes ten index mi, který běží přes všechny hodnoty jaksi prostoročasových koordinát, znamená čas a tři prostorové koordináty. Tady už jsem teda použil, a je to systém jednotek, který budu nadále používat, přirozená soustava nebo přirozené jednotky. Jsou takové, že H, to přeškrtnuté H je tohleto H děleno 2π, to je takzvaná redukovaná Planckova konstanta. H je 1 a C je 1. Prostě to je soustava jednotek, která je mimořádně užitečná v relativistické kvantové teorii, protože jinak, když ji nepoužíváte, tak jsou všechny ty výrazy, které počítáte, jsou zamořeny různými mocninami H a C, což jsou typické konstanty pro kvantovou teorii a pro relativitu, takže tohleto je nejlepší. Takže ta Diracova rovnice teda v této přirozené soustavě jednotek vypadá takto. Tady jsem zapomněl zdůraznit, že jakmile přijmete to, že ty matice alfa a beta jsou matice 4x4, tak to taky znamená, že ta vlnová funkce psi, která se tady vyskytuje, je čtyřkomponentní veličina. A tahle ta rovnice tam měla úplně fantastický úspěch. Protože jednak celkem snadno, když ji analyzujete, tak z ní vyloudíte spin elektronu. Já tady nebudu teď říkat, jak, samozřejmě na to není čas, ale automaticky dostáváte spin elektronu. Potom taky právě díky tomu, že to má takovou specifickou formu, že je to vlastně rovnice prvního řádu, tak se odstraní ten neblahý aspekt té Klein-Gordonovy rovnice. Zase můžete obnovit takovou tu pravděpodobnostní interpretaci vlnové funkce a tak dále, všechno tam funguje. A můžete také zavést interakci, celkem snadno můžete zavést interakci s nějakým vnějším polem do téhleté rovnice, prostě tak, to je v analogii s tím, co je známo pro Schrödingerovu rovnici, že to DMI, ta derivace, se nahradí tímhletím. Kde AMI je čtyřpotenciál toho pole, v relativitě vždycky je všechno čtyř, jo? Protože mám čtyřrozměrný prostoročas. Každý ví, že
třeba elektrostatické pole je popsáno pomocí jednoho potenciálu skalárního. Když chcete ještě magnetické pole, tak potřebujete vektorový potenciál, to všechno dohromady vám dává ten 4 potenciál. A když tohle to uděláte, tak jednak pro jednoduché vnější pole typu třeba Coulombova pole v atomu vodíku, kde prostě elektron běhá prostě jako v tomto centrálním poli, tak bylo odhaleno přímým řešením prostě té rovnice to, že dostáváte velice přirozeně korekce k těm hladinám energetickým, které byly známy z řešení Schrödingerovy rovnice už dávno. A tady se dostaly jemné korekce, prostě to, čemu se říká jemná struktura hladin, prostě rozštěpení těch hladin na více komponent. A to byla teda jedna věc, to zase to souhlasilo perfektně s experimentem. A druhá věc byla, že když uvažujete pohyb té částice zase naopak třeba ve vnějším magnetickém poli, homogenním, statickém a tak, tak můžete identifikovat to, čemu se říká magnetický moment elektronu, spinový magnetický moment, jenom dvě slova k tomu, co je magnetický moment. Magnetický moment je veličina, která charakterizuje magnetické vlastnosti, dejme tomu systému pohybujících se nábojů. Máte systém pohybujících se nábojů, můžete tomu i v klasické elektrodynamice tomu přišknout tuhletu veličinu a ukazuje se zase už na klasické úrovni, že ten magnetický moment je úměrný tomu mechanickému momentu, to znamená momentu hybnosti. A je zajímavé, že je možné i to, že když ta částice má spin, to znamená ten vnitřní moment hybnosti, který tam je, i když ta částice okolo ničeho neběhá, tak i s tímhletím spinem je spojen ten vnitřní magnetický moment. A Dirac pro ten vnitřní magnetický moment predikoval, čili magnetický moment elektronu, mí elektronu je mí B je E lomeno 2M. V té přirozené soustavě, jinak by tady ještě bylo to, ta Planckova konstanta. Tady je B na počest Bohra, ono se týhletý veličině se říká Bohrův magneton, prostě, jo? Čili to je Bohrův magneton. Byla to predikce prostě skutečně velice přesná, i když nakonec se ukázalo trochu později, že ta predikce není úplně přesná. To hrálo velice významnou roli potom v rozvoji kvantové elektrodynamiky. Nicméně ta predikce byla na světě a byl to teda skutečně sukces. Tady je třeba ovšem poznamenat tak trošku opatrnosti, že ten Dirac to odvodil, zase to jeho odvození není úplně neprůstřelné v tom smyslu, že platí jenom pro tenhle ten způsob zavedení toho vnějšího pole, to, čemu se říká minimální interakce. Tak. Ve skutečnosti je možno tam přidat ještě další člen, který taky splňuje všechny požadavky speciální relativity a tak dále. A přidáním toho dalšího členu můžete ten magnetický moment udělat úplně libovolný. Ale dá se říct, že s takovou skromností prostě budeme používat jenom minimální elektromagnetickou interakci, tak predikce, skvělá predikce pro magnetický moment byla na světě. Tady ještě jedna poznámka k tomu, jak jsem před chvilkou mluvil o tom rozštěpení hladin, o té jemné struktuře, tak je taková kuriozní historka s tím spojená. Sám Dirac to nespočítal. On se potom přiznal, že se tak trochu bál, jak to dopadne, jak kdyby prostě mu to nevyšlo, takže celou tu rovnici, že může zahodit a nakonec to vlastně místo něj, ale velice krátce po publikaci té rovnice, to spočítali Charles Darwin a Walter Gordon. Ten Charles Darwin to byl vnuk toho slavného Charlesa Darwina o původu druhů, prostě, jo, takže byla celá taková vědecká rodina rozvětvená. Takže Darwin a Gordon to spočítali k veliké radosti, samozřejmě Diraca to vyšlo tak, jak to mělo vyjít. Takže to byly teda úspěchy, opravdu jako dá se říct, že tady bych to přirovnal skoro k tomu, jako když uvaříte nějakou velice hutnou polévku jenom z čisté vody. Prostě postavíte na sporák hrnec jenom s čistou vodou a uvaříte a nakonec máte hutnou polévku, protože tak to přesně bylo. On začal skoro z ničeho, on prostě odmocnil číslo, vypadly mu z toho matice 4x4 a od toho už se to všechno odvíjelo. Prostě, takže bylo skutečně vaření z vody, ale ten úspěch byl závratný. Takže já bych řekl, že tady ani není divu, jak tady, myslím, Pavel Cejnar tady na té první přednášce tohoto cyklu připomínal tu slavnou historku o setkání Feynmana s Diracem, kdy se seděli vedle sebe na nějakým banketu konferenčním a Dirac, který toho mnoho nenamluvil opravdu, tak po dlouhém mlčení řekl,
představil se, já jsem Dirac, mám rovnici, máte také nějakou? Tak, takhle začala prostě konverzace mezi Diracem a Feynmanem. No, takže ta rovnice samozřejmě byla tak slavná, že taky mu to nakonec přineslo Nobelovu cenu v roce 1933. Ale tady je třeba říct ještě jednu věc. Tady je třeba říct, že kromě těch úspěchů nepopiratelných, ta rovnice měla taky jeden fatální nedostatek, jako ostatně každá rovnice relativistické kvantové mechaniky, stejně jako i ta předchozí Klein-Gordonova rovnice. A ten nedostatek je existence takových patologických řešení s negativní energií, se zápornou energií, provolnou částicí. Kromě takových těch normálních, prostě, kde energie souvisí s hmotností, takže je to prostě odmocněna tamhle z toho výrazu, tak jsou tam prostě řešení se zápornou energií. A těch se nemůžete jen tak zbavit, nemůžete jen tak prostě zahodit, protože pak nemáte úplný systém řešení a to se projeví. Ono tohle, ten fakt existence těch nepříjemných řešení s negativní energií nakonec opravdu vede k tomu, že relativistická kvantová mechanika, jakožto prostě teorie jedné částice, buď to volné nebo pohybující se ve vnějším poli, není skutečně logicky konzistentní teorie. Prostě není to prostě úplně uzavřená teorie, i když má tyhle ty dílčí úspěchy prostě v partikulárních aplikacích. A Dirac samozřejmě tohle si byl plně vědom, protože kdyby to bylo tak, že by tady byly nějaké neobsazené stavy s negativní energií, prostě a tak jakoby libovolný elektron mohl do toho stavu s negativní energií seskočit, prostě a byla by tady nestabilita světa, to samozřejmě nelze přijmout. No tak Dirac se pokusil z toho nějak vybruslit svým specifickým způsobem, prostě předpokládal, že ty stavy s negativní energií jsou v normálním stavu prostě plně zaplněny. To znamená pro volnou částici, prostě když tady mám teda minus mc na druhou a tady je mc na druhou, tak od této hodnoty vejš jsou teda ty stavy s tou kladnou energií a tady pod tou energií jsou ty stavy se zápornou energií. Takže tady prostě ty stavy s tou zápornou energií jsou teda nějak zaplněny a tomuhle se pak říkalo Diracovo moře. Do dneška se tomu tak ještě říká. No a představa byla taková, že prostě je to normálně zaplněný, ale když dojde k excitaci nějakého elektronu z toho moře, tak v tom moře vznikne díra a když teda odstraníte negativní energii, tak jak kdybyste přidali pozitivní energii, a když odstraníte elektron teda s nábojem teda minus E, tak tam vznikne teda něco díra s nábojem plus E. To znamená, ta díra v tom moři se pak dal interpretovat jako částice se stejnou hmotou, ale s opačným nábojem, než má elektron. Čili tímto způsobem byla na světě predikce antičástice. První predikce antičástice pozitronu, čili díra v moři odpovídá pozitronu. Dirac ovšem v té době byla trošku jiná, bych řekl, jako duchovní atmosféra, než v současnosti. Tehdy byli lidé velice jaksi neochotní postulovat nové částice, které nejsou pozorovány. Na rozdíl od dnešní doby, kdy prostě teoretici prostě publikují každý týden práce, kde jsou desítky nebo stovky nějakých nepozorovaných částic a nikomu to zvlášť nevadí. Dirac si jednu chvíli myslel, že by mohl tu díru, to znamená tu kladnou částici, stotožnit s protonem, že by to byl takový pěkný obrázek světa, elektrony a protony, a protony jsou ty díry v tom. Tak s tímhletím tvrdě narazil, to prostě opravdu jako bylo nepřijatelné, hlavně kvůli tomu obrovskému rozdílu v hmotě mezi elektronem a protonem. On teda tohleto jako uznal. Skutečně ta jeho druhá práce, když to vyhledáte, tak se jmenuje o elektronech a protonech, nebo teorie elektronů a protonů. Takže nakonec tohleto opustil, že zkrátka to asi není opravdu správně, ale byla tady predikce pozitronu a ten pozitron byl skutečně objeven potom za pár let, v roce 1932 Anderson v kosmickém záření tuhletu částici objevil. Takže se dá říct, že ten pozitron to byla první částice předpovězená na základě čisté teoretické úvahy. Elektron byl objeven nejdřív experimentálně, to byly ty slavné katodové paprsky, foton k tomu taky vedly experimenty a všechno ostatní prostě bylo výsledek experimentu, ale pozitron byl prostě předpovězen. Takže to si myslím, že bylo skutečně úspěch a to rozhodně mu přidalo teda na slávě. Nicméně on se téhle té své představy toho moře
těch negativních energií pořád docela držel, ale je zajímavé, že nakonec tohleto celkem akceptoval i Feynman. Ono totiž, je to taková trošku bizarní představa, ale musím zdůraznit, že má skutečně jeden fatální nedostatek tahleta představa. No totiž v případě elektronů je to tak, že elektrony částice, kterým se říká fermiony, částice, které mohou zaujímat vždycky jenom jedna částice, může být jenom v jednom stavu, nemohou být dvě částice ve stejném stavu. Takže jakž tak si lze představit, že prostě se to může nějak zaplnit a pak už to dál nepokračuje. Nicméně, když si představíte částici, která nemá spin jedna polovina, která je teda má spin třeba nula, to jsou částice, které jsou bozony a ty jsou charakteristické tím, že v jednom a tém stavu může být libovolný počet částic. Takže kdybychom tuhleto představu chtěli aplikovat na částice bozonového typu, tak to znamená, že to moře se nemůže nikdy zaplnit. Prostě to moře samozřejmě tak, jak je tady, je samozřejmě bezedné. Prostě, jo. Ale to bozonové moře by bylo nekonečně krát bezedné. Prostě ať byste těch částic tady prostě v tom moři už měli kolik chtěli, tak každá další by tam klidně mohla zase spadnout. Prostě, jo. Takže tohleto je skutečně zásadní výhrada proti koncepci toho zaplněného moře, těch negativních energií a naštěstí ta kvantová teorie pole, která se potom objevila na scéně, tohle to krásně řeší, prostě tam žádný tyhle ty problémy nejsou prostě a je to velice přirozená věc i přirozeným způsobem se tam objevují antičástice. Tak já bych se teď vrátil po tomhletom expoze teda o Dirakově rovnici, bych se vrátil k teorii pole, jak to teda potom pokračovalo dál. Tak v případě elektromagnetického pole tam byl jasný důvod, experimentálně motivovaný, proč uvažovat o kvantování. Prostě tam byla skutečně fenomenologická motivace prostě pro celou tuhletu věc. Je pozoruhodné, že ten Pascal Jordan, o kterém už tady byla zmínka, se pokusil asi jako první rozšířit tu představu kvantování polí na pole matérie, čili to pokračování bylo takové, že Pascal Jordan kvantování polí matérie, tím se rozumí prostě kvantování polí, kterým by jako částice odpovídal třeba elektron. On tu první práci napsal ještě dřív, než se objevila Dirakova rovnice. A potom, když se objevila Dirakova rovnice, tak on byl evidentně nespokojen právě s tou fatální jaksi chybou, kterou ta rovnice má. Tak potom napsali ještě s Eugenem Wignerem, čili Jordan a Wigner, poměrně brzo napsali práci o kvantování Dirakova pole. Čili ten Jordan byl skutečně v jistým smyslu vizionář, protože on, aniž by měl samozřejmě něco takového jako klasické Dirakovo pole, neexistuje. Jo? Jediné klasické pole, o jehož existenci jsme jaksi bezpečně přesvědčení, je elektromagnetické pole. Klasické Dirakovo pole, které posléze se může kvantovat a můžeme z něj dostat prostě jaksi částice jako elektrony a pozitrony, je matematický konstrukt, nicméně velice užitečný, protože slouží velice dobře k popisu interakcí mikrosvětě a dá se na základě tohoto konceptu sformulovat i ta kvantová elektrodynamika. A ten Pascal Jordan s Wignerem prostě tohleto jaksi prošli a sformulovali tu proceduru kvantování Dirakova pole takovým způsobem, že dostali skutečně správným způsobem třeba to, čemu se říká Pauliho vylučovací princip, to znamená to, že v jednom stavu může být jenom jedna částice a tak dále. Vyšly mu z toho elektrony a pozitrony a nebyl tam žádný problém prostě s těmi negativními energiemi. Takže to byl nepochybně velký úspěch, ale Dirac sám zvláštní příliš tohle nebral a dost jako dlouho se držel těch svých představ o moři a o té své rovnici jako rovnici relativistické kvantové mechaniky. Jen tak mimochodem, ten Wigner byl potom švagrem Dirakovým. Ono to bylo tak, že on Dirac si byl takový dost nekomunikativní a asi měl trošku problém s navazováním známostí, takže někdo mu nakonec prostě v tom spolku těch fyziků
prostě se to hodilo, takže Wegenerova sestra Margit se nakonec provdala za Diraka v roce 1937, když Dirakovi už bylo 35, takže v jistým smyslu už měl teda nejvyšší čas. A s tím je taky spojená jedna kouzelná historka, ono sice se jako říká, že není pravdivá, ale zní docela dobře, je to docela vtipný. Když se Dirak čerstvě oženil, tak ho navštívil nějaký známý prostě a teď jako najednou viděl, že vedle něj stojí nějaká žena, kterou on jako předtím neznal. A tak upřel na Diraka tázavý pohled a Dirak údajně pravil, to je Wegenerova sestra. Tak Margit Wegenerová, později Diraková, to popírá, říká, že to nebylo úplně přesně takhle, ale myslím, že je to docela dobrá historka, docela dobře to. Pokud se to nestalo, tak se to mělo stát, protože je to dobrá historka. Docela dobře to charakterizuje Diraka, což byl člověk, který skutečně měl takovou asi trochu nějakou takovou autistickou poruchu a málo komunikoval. Říkalo se taky o něm, že mluví tak tempem, tak jedno slovo za hodinu nebo tak něco prostě. Skutečně jako velice zvláštní člověk. Tak kvantová teorie polem, její formalismus se rozvíjel, teda jednak, že ho přispěli Jordan a Wiener. A potom byla jedna velice fundamentální práce, to byl Wolfgang Pauli a Werner Heisenberg. V roce 1929 publikovali dva články, kde je sformulovaná ta kvantová teorie pole, tak jak ji v podstatě známe dneska, tam už se používá ten Lagrangeovský formalismus a tak dále, čili v podstatě to, co udělali nakonec Wigner, Jordan, Pauli a Heisenberg, je to, jak učíme kvantovou teorii pole dneska. Prostě já nevím, jak to učí na všech univerzitách zřejmě ve světě. Ten základní koncept prostě té kvantové teorie pole je ten, že popisujeme ty stavy tak, jako samozřejmě v každé kvantové teorii, popisujeme stavy toho systému, toho pole v tom takzvaném Hilbertově prostoru a ta základní veličina tam nakonec, která se používá, je operátor toho kvantovaného pole a klíčovou roli tam hrajou to, čemu se říká kreační a anihilační operátory. Prostě operátory, které vytvoří třeba z vakua, bez částicového stavu vytvoří částicový stav a pokračujeme dál. Takže je to tak, že jako základní stav potom v každém takovémto schématu kvantovaného pole je vakuum, bezčásticový stav. Kreační operátor, když zapůsobí na vakuum, tak dá jednočásticový stav a tak dále, pokračuju. Zase naopak anihilační operátor, když má zapůsobí na nějaký jednočásticový stav, tak dá zase vakuum. A když pak zapůsobí anihilační operátor na vakuum, tak dá čistou nulu. Nula tam taky musí být v tom prostoru. Takže to je takový ten, takový toto základní schéma. A ty detaily, ty historické detaily, samozřejmě tady není absolutně prostor prostě rozebírat všechny ty okolnosti, jak to šlo, ale tohle to myslím, že bylo úplně hlavní. Tak všechny ty detaily jsou popsány v této knížce, kterou jsem si přinesl sebou. Autorem je Silvan Schwaber a ta kniha se jmenuje QED and the Man Who Made It. Jsou to základní literatura, teda Silvan Schwaber. Kvantová elektrodynamika a mužové, kteří ji vytvořili. Já se ještě o všech těch mužích samozřejmě zmíním podrobněji, tak teď jenom k tomu, prostě, jak tohleto všechno pokračovalo dál. Takže to obecné schéma kvantové teorie pole prostě tady bylo k dispozici a taky byla samozřejmě hned sformulována ta praktická verze kvantové teorie pole, která byla potřeba pro popis elektromagnetických jevů. Kvantová elektrodynamika, čili tohleto. Která teda může nahradit skutečně jako tu Dirakovu rovnici s nějakým vnějším polem, prostě relativistickou kvantovou mechaniku, plnohodnotná kvantová teorie pole. On za otce zakladatele kvantové
elektrodynamiky se považuje stejně Dirac, který skutečně používal představu kvantovaného elektromagnetického pole a jeho interakce třeba s elektrony v atomu, popisu spontánní emise, záření v atomech a tak dále. Nicméně ta formulace, kterou my jako běžně používáme a která se potom jako rozvinula během 30. let, patří spíše jeho souputníkům. Je zajímavé, že v tomto kontextu přispěl taky Enrico Fermi, který je jinak považován spíš za experimentátora, ale Fermi byl zřejmě poslední takový univerzální fyzik, brilantní jak teoretik, tak experimentátor. A skutečně dodnes prostě v učebnicích teorie pole prostě vidíte jeho příspěvky právě v kontextu kvantové elektrodynamiky. To základní schéma kvantové teorie pole, jak jsem říkal, prostě operátory pole, kreační a anihilační operátory. A ten Lagrangian, to je ta základní veličina, je to pojem, který se tady už citoval, myslím, že Pavel Krtouš tady před 14 dny ho taky použil. Pojem, který vznikl teda v mechanice, že jo, ale prostě se přenesl nakonec i do teorie pole. Lagrangian, prostě objekt, no, veličina, prostě, která obsahuje jednak popis těch volných polí a potom hlavně tu interakci, to je pro nás to rozhodující. Takže to, čemu říkáme interakční Lagrangian kvantové elektrodynamiky, vypadá takto. To psí a psí s proužkem, to psí s proužkem jednoduchým způsobem souvisí s komplexním združením prostě toho psí. Čili psí odpovídá Diracovu poli a odpovídá elektromagnetickému poli a tato E je elektromagnetická vazbová konstanta v té mé přirozené soustavě jednotek E na druhou lomeno 4 pi. Je to, čemu se taky říká alfa, neboli konstanta jemné struktury. A numericky je to přibližně 1 lomeno 137. Jinak to E v obyčejné soustavě jednotek je vytvořeno jednoduchým způsobem z náboje elektronů, Planckovy konstanty a rychlosti světla. No, a tady je to prostě tak, že tato psí teda obsahuje anihilace elektronů a kreaci protonů, pozitronů. A tohleto obráceně obsahuje kreaci elektronů a anihilaci pozitronů. A tohleto AMI obsahuje kreaci i anihilaci fotonů. A teď s touto interakcí prostě můžete pracovat prostě a dají se na základě tohohle počítat konkrétní procesy. To základní schéma v rámci teda té teorie pole je takové, že od toho interakčního Lagrangiánu přejdete k veličině, které se říká S matice. Ta obsahuje amplitudy pravděpodobnosti přechodu počátečního stavu do koncového stavu. Ten pojem amplituda pravděpodobnosti se tady taky tady minule používal v souvislosti s kvantovou teorií, takže prostě to jsou amplitudy přechodu. Ta zkratka S pochází od buďto anglického scatteringa nebo německého Streuung. Je to něco jako rozptylová matice, protože typicky ty procesy, které máme na mysli, v tomto kontextu jsou procesy rozptylu nebo anihilace částic a tak dále. Od těch amplitud prostě přejdeme už k pozorovatelným veličinám, to znamená absolut, zhruba řečeno absolutní hodnota S na druhou, příslušných teda komponent toho, je úměrný veličině, která typicky teda pro proces rozptylu je účinný průřez. Ten účinný průřez, to už je měřitelná fyzikálně, jaksi prostě fyzikálně pozorovatelná veličina. Když ten výpočet provedete a dojdete až k tomu účinnému průřezu, tak je to něco, co můžete nabídnout experimentátorům prostě k měření. Takže tohle to bylo všechno už k dispozici v těch, dejme tomu, 30. letech, kdy už ten formalismus kvantové teorie pole byl rozvinut. Je teda zajímavé, v té době teda byly spočteny už některé konkrétní procesy, ale je zajímavé, že teoretici se poměrně dlouho drželi té staré Diracovy představy prostě jenom rovnice jako relativistické kvantové mechaniky
a i toho moře a ty pozitrony pořád byly ty díry v moři s negativní energií a tak dále prostě. Nicméně v těch 30. letech skutečně už byly odhaleny některé základní formule prostě pro procesy, které ta kvantová elektrodynamika je schopna popsat. Například se taky dostal účinný průřez pro ten Comptonův rozptyl, takzvaná Klein-Nishinova formule. Tak to byly teda ovšem jenom jaksi věci spočtené v nejnižší aproximaci. Ten technický postup, který se tady jaksi používá, to je ne tady, ale tady, tady se používá takzvaný poruchový rozvoj. Tím se myslí to, že se tahle ta interakce prostě nechá opakovaně, jaksi iterativně působit na ten počáteční stav. No a potom po určitém počtu kroků prostě z toho zase můžu vyloudit ten koncový stav a spočítat tu amplitudu přechodu. Takže když třeba aplikuju tuhleto interakci dvakrát na nějaký počáteční stav, který se stává z fotonu a elektronu, tak na konci můžu dostat zase rozptýlený foton a elektron, což odpovídá Comptonovu rozptylu. A ukázalo se, že pokud se trváme na té nejnižší úrovni, což vlastně to je rozvoj, které jakoby zhruba řečeno v mocninách té interakce, a protože tady předtím je ten malý parametr E, tak je to vlastně taky rozvoj v mocninách toho malého parametru. Poruchový rozvoj se tomu říká prostě, protože ta představa je taková, že ta interakce představuje jenom jakousi poruchu prostě k volnému pohybu těch částic. A když jdete dál a dál do vyšších řádů prostě v mocninách toho malého parametru E, tak náhle ty výpočtáři prostě zjistili, že narážejí na nesmyslné výrazy, prostě narážejí na integrály, které divergují prostě, a byl to velký problém. Takže navzdory tomu, že ta teorie byla docela úspěšná na úrovni té nejnižší aproximace, tak pokud byla ta ambice prostě jít výše jako v těch aproximacích, tak tam zase vznikaly takovéto fatální problémy. Pro některé teoretiky to znamenalo podnět eventuálně k úplnému opuštění kvantové teorie pole a byly navrhovány různé naprosto radikální cesty, co s tím dělat. Někteří si mysleli, třeba Werner Heisenberg si mysleli, že je třeba zavést například elementární délku, jo? Že prostě jako prostor nebude spojitý, že prostorové koordináty nebudou spojitý, ale že se zavede elementární délka, která by tohle to odstranila. A byly jako ještě jiné návrhy. Nakonec se teda ukázalo, že řešení je svým způsobem konzervativní a vznikla procedura, které dnes teda říkáme renormalizace, a tak se jí říkalo teda už od jejího vzniku. To je to, co vzniklo v té druhé fázi rozvoje kvantové elektrodynamiky, což nastalo po druhé světové válce, tak někdy prostě na přelomu 40. a 50. let. A teď jenom, abych charakterizoval příspěvky těch jednotlivých lidí. Tak jak už jsem vám tady ukazoval tu knížku, tak ti čtyři mužové, kteří jsou tady zobrazeni na té obálce, jsou v abecedním pořádku Freeman Dyson, Richard Feynman, Julian Schwinger a Shinichiro Tomonaga. Když bych měl charakterizovat jejich přístupy k té kvantové elektrodynamice, tak to bylo tak, že Schwinger a Tomonaga použili kvantovou teorii pole, já se dovolím použít tu zkratku QFT, prostě quantum field theory, ale neodhalili žádné diagramy Feynmanova typu, čili žádné diagramy. Feynman naproti tomu vlastně pořád používal jenom představu části, on nějak jako nepoužíval tu představu toho kvantovaného Dirakova pole a vlastně ani kvantovaného elektromagnetického pole. On používal to, čemu se potom v literatuře říkalo propagátorový přístup, o těch propagátorech tady taky byla minulá řeč. Čili on používal vlastně relativistickou kvantovou mechaniku. Ala Dirac. Ale měl skvělou intuici, takže on prostě v tom svým popisu odhalil ty diagramy. Ono to taky jde, že, ale prostě
není to už dneska pro nás tak srozumitelný, čili kvantová mechanika a la Dirac, ale odhalil ty diagramy. Takže když je tady barevná křída, tak já ji použiju. A pak tady byl Freeman Dyson, ten provedl tu velkou syntézu. Jo? Tady prostě Schwinger a Tomoraga prostě jako počítali v celku ty příspěvky prostě té kvantové teorie pole. Bylo to asi hrozně obtížné a taky tomu spousta lidí těžko rozuměla. A ten Dyson opravdu udělal takovou tu syntézu. Použil prostě kvantovou teorii pole a zároveň v tom svým přístupu znovu odhalil ty diagramy. Mimochodem, Freeman Dyson je z těchto čtyř mužů jediný, který ještě naživu někdy v polovině prosince, mu bude 95, tak doufám, že se dožije. Svým způsobem právě tohleto, co udělal Freeman Dyson, je to, co my už pořád používáme. Čili ve všech univerzitních kurzech kvantové elektrodynamiky nebo kvantové teorie pole se nakonec používá to, co udělal Dyson, že prostě jaksi přenesl tu Feynmanovu techniku diagramů do poctivé kvantové teorie pole a toho my se teda držíme. Tady možná jenom taková poznámka, jak to bylo, že jo? Tak Schwinger, Tomoraga a Feynman dostali Nobelovu cenu v roce 1965 a Dyson, jak to někde napsal Steven Weinberg, jeden z tvůrců standardního modelu, v angličtině to zní takhle, was fleeced, to je pěkný sloveso anglický. Každý zná to podstatné jméno fleeced, to je taková ta látka, že jo, z který se dělají bundy a tak dále. A když se to použije jako sloveso, tak to znamená, že ho oškubali. Jo. Asi se to taky občas vyskytuje třeba v souvislosti s rozvodovými řízeními a tak dále. Takže byl oškubán, jak teda píše Steven Weinberg. No, on nakonec, je pravda, že on si tu nesmrtelnost zajistil tím, že je ve všech těch učebnicích a všichni to teďka dělají podle Dysona. A kromě toho on pak dostal ještě asi tucet dalších medailí a tak, takže myslím, že byl celkem saturován. Taky se zabýval potom řadou jiných věcí. Takže myslím, že tohle to není tak hrozný. Já teda bych rád už teda pokročil k tomu, že bych ukázal nějaký příklady těch Feynmanových diagramů, což, jak jsem říkal na začátku, si myslím, že by měl být takový hlavní příspěvek téhleté přednášky. Takže ještě než k tomu přejdu, tak tady přece jenom uvedu hlavní výsledek Juliana Schwingera. Mimochodem, Schwinger byl stejný ročník jako Feynman, čili on se taky narodil v roce 1918. A zemřel v roce 1994. Tomonaga byl trochu starší z nich, ten byl 1906. Umřel 79. Feynman, jak teda teď už všichni víme, byl 1918 a 1988 zemřel. Takže Schwinger taky se narodil před 100 lety, už to má teda to z té výročí za sebou, byl někdy v únoru. Nikdo se o něj příliš nestará, že jo, není tady žádný cyklus přednášek věnovaný Schwingerovi, ale to je hodně taky tím, že to, co on po sobě zanechal, on ve své době byl skutečně považován za naprostého giganta a o tom, když on formuloval tu kvantovou elektrodynamiku po svém, tak o tom psali i třeba v New York Times prostě a bylo to skutečně fantastická věc, ale on, jeho práce nebyly příliš srozumitelné. Ono ve skutečnosti ty Feynmanovy práce, když je čtete, ty Feynmanovy práce z roku 49, taky nejsou příliš srozumitelné. A když člověk jako se o tom chce trochu více poučit, tak je lepší se podívat do některých starších učebnic, kde se tohleto pěstuje, jako je třeba učebnice autorů Bjørken a Drell. Ale o tom já tady nebudu teď mluvit. Zkrátka dobře, už jsem konstatoval, že nakonec to všichni teď děláme podle Dysona. A ten Schwinger, jak jsem říkal, prostě má sice z té výročí, ale on byl takový introvert, prostě, takže jeho práce nebyly nakonec už tak přijímány a zejména jako na konci života už byl jako hodně izolovaný, takže neměl ani takový ten tlak na tu,
popularitu jako Feynman, že jo? Feynman byl známý tím, že on velice rád pěstoval ty historky o sobě a napsal ty populární práce, že jo, který se čtou a citujou prostě, takže Schwinger v tohle tom byl takový hodně uzavřený člověk. Takže navzdory tomu, že má staré výročí, tak se to nějak zvlášť nepřipomíná. A já bych teda přece jenom tady připomněl ten jeho slavný výsledek. Schwinger totiž pro magnetický moment elektronu odvodil v rámci kvantové elektrodynamiky, čili Schwinger, kvantová elektrodynamika, odvodil toto. Mi B je ten Bohrův magneton, jak jsem tady psal. To byla původní Diracova predikce. A ten Schwinger k tomu spočítal první korekci. Řádu alfa, to je konstanty jemné struktury, alfa lomeno 2 pi. Pak to pokračuje dál, mocninu alfa na druhou a tak dále, to už je těžší. Tuhle tu korekci nakonec se tady naučí spočítat poctiví studenti, kteří navštěvují dvousemestrální kurz kvantové teorie Pole, libovolného přednášícího. To je natolik klasická, bych řekl, jako aplikace, že prostě tohoto se musí spočítat. Tahle ta korekce je skoro přesně 1 promile k tomu. Jo? A v tom roce 1948, kdy on to spočítal, čili vidíte zase další osmičkové výročí, prostě 70 let od výpočtu korekce k magnetickému momentu, tak to je přesně to, co jsem říkal. Ta jednička, to je Dirac, ta je korekce od Schwingera na úrovni 1 promile. V tom roce 1948 už skutečně existovala experimentální data, která tohleto potvrzovala. Takže to si myslím, že byl skutečně fantastický úspěch kvantové elektrodynamiky zrovna tady zrozené. A myslím, že to byl jeden z hlavních důvodů, proč lidé nakonec začali brát tu kvantovou elektrodynamiku vážně, navzdory těm problémům s těmi nekonečnými, které se museli odstraňovat renormalizací a tak dále. Mimochodem, dokonce tahle ta korekce je taková, že ani žádnou renormalizaci tam nepotřebujete. Ta veličina je dána konečným výrazem, je to veličina, který prostě říkáme spočítatelná, čili v rámci té kvantové elektrodynamiky je prostě spočítatelná. Ten výsledek zřejmě si Schwinger taky nesmírně cenil a má ho napsaný na svém náhrobku, na svém hrobě, prostě někde na východním pobřeží Spojených států, je tam prostě toto alfa lomeno 2 pi. No, takže teď už konečně bych přešel k nějakým těm Feynmanovým diagramům. Jak jsem říkal na začátku, já bych byl rád, aby vznikl z toho dojem, že opravdu nakonec ty Feynmanovy diagramy je taková věc, kterou se člověk může naučit, aniž by pronikal příliš do hlubin prostě té teorie. Dá se si potom prakticky pracovat, takže já jsem potom nakonec jsem sepsal takový soubor pravidel, prostě takové desatero pravidel pro Feynmanovy diagramy v kvantové elektrodynamice, který tady je přiložen k tomu textu a napíšu vám to tady na tabuli, ale než to napíšu, tak bych tady rád uvedl nějaké příklady, aby bylo jasně vidět, jak to vlastně funguje. Takže Feynmanovy diagramy. V kvantové elektrodynamice. Tak příklady, které bych tady uvedl, nebo příklad aspoň, na kterém je vidět skoro všechno teda z těch pravidel, je pružný rozptyl, dejme tomu elektronu a pozitronu. Elektron plus pozitron jde na elektron a pozitron. Budu teda označovat tady souhrně, jako K označím souhrně energii a hybnost té dopadající částice, P podobně pro ten pozitron a pro rozptýlený elektron to bude K s čárkou a tady bude P s čárkou. Diagramy, které namalujeme v tom nejnižším netriviálním řádu, který v daném případě je druhý řád, to znamená něco, co je úměrné druhé mocnině té interakční konstanty malé e, vypadají následovně. Jednak takhle.
a jednak takhle. Já to teda trochu popíšu, takže tady je K, tady, jak si automaticky vychází, že tady je rozumný psát minus P, i když tohleto je fakticky, tahleta linie zobrazuje vcházející pozitron, tohleto je vcházející elektron, tak automaticky to vychází pro výpočetní, z výpočetních důvodů, jako minus P a vycházející linie. Tady potom bude K s čárkou a tady bude minus P s čárkou. Tady ta vlnovka, to odpovídá tomu fotonu, tomu se říká virtuální foton v daném případě. Tady to Q potom je, které s tím je asociováno, je K plus P. Podobně bych mohl popsat ten druhý diagram, já už taky nebudu činit, ale napíšu rovnou příspěvek toho prvního diagramu. Tak my konvenčně většinou píšeme I z nějakých důvodů, prostě se hodí I krát M a M, to je ta amplituda, která vychází z té S matice, takže proto ten první diagram je to potom následující. Je to tak, že za každý ten objekt tady, za tenhle ten vrchol a za tu vlnitou linii mezi tím, které se říká propagátor fotonu, musíme dát I, takže tam bude I na třetí. Pak tam bude druhá mocnina té vazbové konstanty, toho malého E, že jo, já to ještě jednou tady napíšu, ten interakční Lagrangian E příštouškem gamma psi a mi. Takže tam bude E na druhou. A teď běžím po těch liních, které jsou tady. Já to potom slovně ještě nějak komentuju a nejdřív napíšu ten výraz V s pruhem P. Tady bude nějaký gamma mi, UK. Pak tady bude, tady jsem napsal mi a tady bude ni. To odpovídá těm indexům, který sedí tady na těch maticích v té interakci. Tady bude minus G, mi, lomeno Q na druhou. To je příspěvek téhleté vlnité linie a potom teda tyhlety vnější linie další, čili U s pruhem K s čárkou, gamma ni, V, P s čárkou. Takhle to je. Teď jenom slovní popis. Jako půvab těch diagramů spočívá v tom, že oni sice reprezentují jakési poměrně komplikované matematické algebraické výrazy, ale vypadají tak názorně, jako kdyby přímo popisovali ten proces, jak se může odehrávat. Čili tady slovní popis tohoto diagramu je takový, že elektron a pozitron zanihilují, vytvoří tady něco, čemu se říká virtuální foton. To není skutečný foton, ale prostě říká se virtuální, myslím, že to slovo už tady taky padlo minule. A ten virtuální foton se pak zase rozpadne prostě na elektron a pozitron v koncovním stavu a je to. Čili takováhle slovní popis je tady možný. Takže je to teda tak, že ty vnější linie, tohleto a tahle ty dvě, odpovídají reálným skutečným fyzikálním částicím, které se účastní toho procesu. A ta vnitřní linie, která je tady, ta odpovídá virtuálním částicím a matematicky tomu odpovídá veličina, která říkáme propagátor. Podobným způsobem bychom zpracovali tenhle ten druhý diagram. A samozřejmě potom, když bych chtěl spočítat to, čemu já jsem tady říkal účinný průřez, to znamená fyzikálně už jaksi smysluplná veličina měřitelná, tak bych udělal kvadrát téhleté veličiny, prostě to znamená tohleto plus tohleto dohromady kvadrát a pak bych to celkem jednoduchým způsobem spočítal ten účinný průřez. No a jak jsem říkal, když se potom přejde do těch vyšších řádů, tak první další vyšší řád by tady byl, čili tohleto by byl řád E na druhou, jo? Čili druhý řád, něco, co je úměrné druhé mocně té interakční konstanty. Ve čtvrtém řádu bude celá řada těch diagramů, čili čtvrtý řád v E na druhou, čili E na čtvrtou. Tam bude docela dost těch diagramů, tak já nakreslím aspoň jeden. Čili například tohleto. Teď takováhle bublina. Tak zase tady bude to K minus P a tak dále. Teď tady každému tomu vrcholu musím přiřadit nějaké to řecké písmeno, tady se prostě nějak bez řecké abecedy moc neobejdeme, tak nech tady je třeba, já nevím, alfa, tady bude mi, tady bude ni, a když jsem začal s alfa, tak na konci je omega, že jo, tak já tady dám omega. Na konci tady bude K s čárkou, tady bude minus P s čárkou. A když píšete příspěvek tohohle diagramu, tak něco už známe prostě z toho druhého řádu, to znamená, tato sekvence linií, je to, jak jsem to tady napsal, prostě pak je tam ten propagátor zase prostě stejný.
zase propagátora, zase tohleto, čili to všechno už známe. Jediné, co ještě jsme tady neokomentovali, je tohleto. A tuhleto veličinu my teda označujeme konvenčně jako minus i, pi, míní, tady závisí nějakým tom q, prostě, jo, to je tamhle ten energie a hybnost toho virtuálního fotonu, pi, míní, q. A prosím pěkně, tady musím si to nějak označit, prostě, čili tady bude, když tady je q takhle, tak tady bude třeba L a tady bude potom L plus Q, protože v každém tom vrcholu se musí zachovávat energie a hybnost. A to minus I, pi míní Q je minus 1 krát integrál přes to L, 4násobný integrál. A pak je tady tr, tr znamená trace jako stopa. A je tady gamma mí 1 lomeno L slash minus n, gamma ní, 1 lomeno L plus Q, kde, jak jsem říkal, tr znamená stopu maticovou, čili to je stopa. A tohleto L přeškrtnuté, to je takový poněkud výstřední symbol, který zavedl Feynman. To L přeškrtnuté znamená lineární kombinaci L mí, gamma mí. Lineární kombinace těch Dirakových matic. Tak, takhle to prostě vypadá. No, jak říkám, já jsem to tady nenapsal, tyhle ty výrazy, proto abych někoho děsil. Jenom prostě chci říct, že takhle to chodí a že je to rozhodně mnohem jednodušší, než to, co asi vyprodukovali Schwinger s Tomonágou. Ono se dokonce o Schwingerovi se tak jako trochu jízlivě říkalo, že on ve svém domě má takovou 13. komnatu, která je pořád zamčená. Ta 13. komnata je plná Feynmanových diagramů, že když si chce zkontrolovat své počty, takže prostě otevře tu 13. komnatu. Takže já bych si teďka dovolil vám tady sepsat desatero. Pravidel QED. Ono by se to dalo samozřejmě zgrupovat i jinak. Já jsem to schválně udělal tak, aby to bylo to desatero, aby to bylo takový, aby se to dobře prostě citovalo. Tak, ty diagramy, jak jsem říkal, to je to taková skládačka prostě. Ty diagramy se skládají z vrcholů, vnitřních a vnějších linií. Takže první pravidlo zní: jediný vrchol, nebo jediný typ vrcholu, a sice tento, kde je jedna vlnitá linie a schází se se dvěma plnými liniemi, to totiž přesně kopíruje strukturu té interakce. Ty plné linie, to je to psí a psí s proužkem, a ta vlnitá linie odpovídá tomu Ačku. A tomu jaksi v matematickém popisu toho diagramu odpovídá veličina I, E, gamma, mí. Takže když je tady mí, tady sedí v tom vrcholu, tak vězte, že je to tak, že za každý ten vrchol z nějakých důvodů musím dát I, imaginární jednotku, pak toho zbou konstantu a pak to gamma, mí. Druhé pravidlo je zachování energie a hybnosti ve vrcholech. To je to, co už jsem tady taky použil, prostě, když jsem psal, prostě, jak vypadá to Q, že je to K plus P a platí to všude, tady se to taky opakuje. Čili zachování energie, to je další důležitá věc. Jako třetí pravidlo bych napsal, že jakási takováhle funkce U anebo U s pruhem je pro elektrony VP a V s pruhem P pro pozitrony za páté. To zatím tady jsme neměli, ale já už tady asi nebudu psát více k diagramu, prostě abych vás zbytečně neotravoval. Kdybyste popisovali proces s účastí reálných fotonů, jako je například Comptonův rozptyl, ten už na začátku zmíněný, tak byste museli mít dvě vnější linie fotonů a dvě vnější linie elektronů. A ty vnější linie fotonů, to je jediné, co tady zatím nepadlo,
Těm se připisují jakési veličiny epsilon, epsilon s hvězdičkou. To jsou takzvané polarizační vektory. A kdo zná trošku matematiku šíření elektromagnetických vln, tak ví, že tam se to vyskytuje. Prostě. Čili to je stejný jako v klasické elektrodynamice, ale prostě je to taková věc. Čili to je pro fotony. Pro fotony. A tohleto všechno jsou teda vnější linie. Šestka. Vnitřní linie, ta plná, kterou tady taky nemáme, to bych musel právě namalovat ten diagram pro Comptonův rozptyl, který by vypadal prostě takhle, jo. Takhle by vypadal foton, elektron, byla by tam plná linie. Ta prostě vypadá tak, že je to takhle prostě plná linie, která nese nějaký ten tu čtyřhybnost a patří k tomu takovýhle matematický výraz. To přeškrtnuté P už jsme tady definovali. A vnitřní linie, čili za sedmé vnitřní linie, vlnitá, kterou jsme tady měli, kde na jednom konci je mí a na druhém mí, a tady je Q, tak tam je zase I krát minus, I krát, a tady bude minus G míní, lomeno Q na druhou. Takže to už jsme skoro na konci. A pak už jsou jenom takové pokyny za 8. V uzavřených smyčkách se integruje. To je tohleto. Jakmile narazíte na něco, co je uzavřená smyčka, to znamená, prostě to takhle to vypadá, tak v uzavřených smyčkách se integruje. Pak je tam tenhle ten bizarní výraz, to tr, a je tam teda pravidlo minus jednakrát tr, a tr je maticová stopa. Ve starší literatuře, obzvláště v ruské, se dříve používal německá zkrátka SP jako špůr, ale to už taky pomalu zaniká, takže tr je stopa. Čili tr je v takových diagramech, jako třeba tahle ta bublina, nebo můžete si vymyslet i složitější třeba takovýhle čtverec, o tom možná ještě taky bude řeč. No, už se chvílím skoro ke konci. A potom poslední pravidlo za desáté, já ho možná napíšu tady nahoru. Jak jste si všimli, tak tady hodně používám tu řeckou abecedu, takže já bych jako poslední pravidlo dal, že rudimentární znalost řecké abecedy je nutná. Já jsem k tomuhle výroku byl inspirován, kdysi jeden takový čistý teoretik, Arthur Weitman, myslím, že to byl, který dost jako pohrdal touhletou poruchovou teorií a Feynmanovými diagramy a snažil se o takovou skutečně jaksi vnitřně konzistentní matematickou teorii kvantovaných polí, tak někde opovržlivě poznamenal, že v takovém tom standardním popisu kvantové elektrodynamiky člověk vystačí jenom z rudimentární znalostí řecké abecedy. Prostě, jo. Takže ono je to sice pravda, že ji potřebujete, ale není to úplně všechno, jak tady vidíte. Prostě, no. Takže takhle to teda celý vypadá. Já bych tady ještě přece jenom, bych se na chvilku zastavil, protože ještě chvilka zbývá. Já tak můžu třeba přetáhnout tak o 5 minut. Můžu. Ono je tady ještě na konci, měly být slabý interakce, ale to už se nestíhá, takže já skončím na té kvantové elektrodynamice zřejmě asi. Co je teda velice jedna pozoruhodná věc, z těch veličin, kterým já říkám spočítatelné, takže já tady to možná teda už dám pryč. Stojí za zmínku, já jsem to tady tak skromně jsem to tady přidal k těm případům, kde teda musím počítat tu stopu prostě a tak. Tenhle ten čtverec, ten je mimořádně pozoruhodný. Když uvažujete skutečně něco, jako je rozptyl fotonu na fotonu, to je něco, co samozřejmě v klasické teorii elektromagnetického pole neexistuje. Prostě když pouštíte proti sobě, když na sebe svítíte dvěma baterkama nebo dvěma laserama, prostě klasicky absolutně nic se nemůže rozptylovat, prostě protože Maxwellova dynamika je lineární, takže nic takového tam nemůže být. V kvantové elektrodynamice však může existovat takovýto proces, kde prostě opravdu ve čtvrtém řádu poruchového rozvoje prostě můžete namalovat takovýto diagram. A ten ještě navíc pozoruhodný tím, že ve skutečnosti dává konečný spočítatelný výsledek. Protože když vezmete jenom ten diagram sám o sobě ten jeden,
tak ten integrál příslušný, který ho reprezentuje, je divergentní. Ale když k tomu přidáte všechny další permutace těch vnějších fotonových linií, tak dostanete konečný výsledek. Čili konečný výsledek. To znamená, že v zásadě v kvantové elektrodynamice je spočítatelný proces rozptylu fotonu na fotonu. Bohužel v současných experimentálních podmínkách je to těžko detekovatelné. Myslím, že je to trošku taková situace, jako kdysi s gravitačními vlnami, protože nikdo určitě nepochyboval o tom, že gravitační vlny musí existovat, ale detekovat bylo extrémně obtížné. Tady taky nikdo nepochybuje o tom, že takovýto proces existuje, rozptyl fotonu na fotonu nebo rozptyl světla na světle, ale v současných experimentálních podmínkách je to krajně obtížné. Experimenty jdou dál a dál, prostě, ale zatím nic takového nevidíme, ale spočítatelné to je. A když uvažujete například skutečně rozptyl fotonů s dostatečně malou energií, to znamená třeba skutečně i jako viditelné světlo, tak pro malé energie, čili pro nízké energie, to znamená energie fotonu, je mnohem menší než klidová energie elektronu. To je ta podmínka malosti energie. Tak celkem není obtížné zjistit, že tohleto plus ty permutace se dá nahradit přímou interakcí čtyř fotonů. A tu efektivní interakci, která je tady dána opravdu jako tímhletím vrcholem, prostě, který spojuje čtyři fotony, to je přesně to, co bych dodal k Maxwellově elektrodynamice jako dar od kvantové elektrodynamiky. Člen, který prostě v sobě obsahuje čtyři elektromagnetická pole. Tak ten efektivní Lagrangián, ten je natolik slavný, že vám ho ještě musím na závěr tady napsat. A vypadá tak, že čili tohle to odpovídá efektivnímu Lagrangiánu, který vypadá následovně. 2 alfa na druhou, lomeno 45 m na čtvrtou, a pak je tam E na druhou minus B na druhou plus 7 E krát B na druhou. Tady E je intenzita elektrického pole, která odpovídá prostě tomu potenciálu, který se tady vyskytuje. B je intenzita magnetického pole a vychází tam takovéhle veličiny. Za pozornost stojí ta sedmička, to mě vždycky vzrušovalo, prostě když se někde vyskytne sedmička. Sedmička je číslo, které se vyskytuje ve všech tajných orientálních naukách, takže to zvyšuje jaksi tajuplnost prostě téhleté formule. Jako první to jinými metodami, ještě v době, kdy neexistovaly žádné Feynmanovy diagramy, odvodili Euler, ale ne ten starý Euler, nýbrž Hans Euler a Werner Heisenberg. Už někdy ve 30. letech, to znamená 1936 nebo tak něco. A je to prostě tak slavný, že běžně v literatuře prostě na to narazíte pod názvem Eulerův, Heisenbergův, Lagrangián. Takže takové to všechny věci jsou možné prostě a jak říkám, pořád ještě jsou určité experimentální možnosti, které by mohly něco dále odhalit. Já teda vzhledem k tomu, že můj čas vypršel, tak já tady jsem povinen samozřejmě skončit a nechci vás tady dále zdržovat. Je tam, ještě samozřejmě by stálo za zmínku Feynmanův příspěvek ke slabé interakci, ale to se obávám, že by zabralo další 20 minut a to prostě nemám to srdce, abych vás tady do toho nutil. V tom textu, který mám teda k té přednášce, který bude teda k dispozici na internetu, tak tam to je tak stručně popsaný, takže prostě kdo bude pak mít zájem, tak se na to samozřejmě může podívat. Takže já vám děkuji za pozornost a to je vše, co se vám prosím. Jde se na cokoliv, co se týká kvantových teorií po. No to je dobrá otázka. Když uvažujete to viditelný svět, nebo tohle tu hodně nízkou energii,
Tak když to spočítáte, tak ono se to škáluje jako šestá mocnina energie toho fotonu a je to teda potlačený poměrem prostě k té klidové energii fotonu. Takže pro viditelný světlo, že jo, který má energie fotonu, tak někdy mezi dvěma, třema elektronvolty, tak ten účinný průřez je 10 na minus asi 67 čtverečního centimetru. To je prostě o mnoho, mnoho řádů menší, než cokoliv měříte. Ale ta závislost na energii toho účinného průřezu je samozřejmě docela jako dramatická, takže vy začnete prostě s tím účinným průřezem v závislosti na energii toho fotonu. Začnete tady někde, tak až sem někam prostě nic pořád, 10 na minus 67 a 10 na minus 45 a tak dále. A ono to potom celkem jako vyleze a pak to zase jde dolů. Ale tady v situaci, kde prostě se otvírá kanál, že se může z fotonu a fotonu vytvořit reálný elektron a pozitron, tak se dostanete tady do toho maxima a tam už je to docela velký, tam je to nějakých 10 na minus 30 cm2. A to už je samozřejmě účinný průřez, který byl perfektně měřitelný, kdyby samozřejmě byly k dispozici fotony, prostě dostatečně intenzivní svazky, prostě, které by jako tohleto dávaly, které ale nejsou. V té oblasti energií to není. Prostě, no. Takže, tak. Čili pro ty malé energie je to opravdu úplně směšně jako malý. No, máte nějaký dopad třeba do kosmonu, tam někde ty fotony těchto energií jsou? Dopady do kosmologie moc ani nevím. Nevím, no. Ale je to tak zajímavý samo o sobě prostě. Jak dlouho to trvá teda, kdybychom byli v těch energiích, které vytvoří? No ne, jak dlouho to trvá, no prostě, když máte k dispozici tu energii, tak prostě můžete vytvořit s tím daným účinným průřezem, prostě můžete vytvořit. Ne, jak dlouho trvá ten čtvereček, než se transformuje? To nevím, to já na to otázku nevím odpověď, co to znamená, jak dlouho trvá ten čtvereček, takovou otázku, ta tam není jaksi zodpověditelná prostě, no tam to není, to je všechno v impulzovém prostoru, tam není čas nebo souřadnice prostě, tam jsou všechno jako impulze a energie, takže otázka, jak dlouho trvá ten čtvereček, to myslím, že tady bohužel jako není zodpověditelná. Sorry. Můžete vzpědět u Klein-Gordonovej rovnici, která byla na začátku stanovena. Ja som si tam všimol, že iba na pravej strane rovnice bol vektor. A ja mám užité tu, ako aj do štúdia, že keď máme vektor v rovnici, tak by mal byť na obi dvoch stranách. Ako to tu je vlastne, lebo tam ešte nesiahá moja matematika. Počkejte, teďka neúplne rozumím, o jakém vektoru mluvíte, že jo? Tá Klein-Gordonova rovnice vznikla presne z toho, že se vzalo E na druhou je C na druhou, P vektor na druhou, plus M na druhou, C na čtvrtou. Áno, a jaký je tam posledný vektor hybnosti na pravej strane? Áno. Takže tam je jako jediný vektor, na druhé straně rovnice nie je. Ale to je P vektor na druhou, čili to je zase, jo, to je na druhou. Ten P vektor na druhou je prostě P1 na druhou plus P2 na druhou, jako dřív, jo, plus P3 na druhou. Takže na ta rovnice potom je taková, když použijete matematický zákony, prostě matematickou formulaci kvantové teorie, tak to P se potom nahrazuje prostorovou derivací vůči příslušné koordinátě, takže nakonec tady vznikne operátor, který je zase takového jako skalárního typu. Čili je to kvadrát, to je podstatný, jako, to je asi odpověď na vaši otázku. Ano. Já bych se zkusil zeptat k tomu diagramu nejjednoduššímu, který jste se bohužel smazal. Já se omlouvám, ale já jsem měl za to, tam teda šlo o interakci elektronu a pozitronu, je to tak. Já jsem měl za to, omlouvám se, že když se takovýhle dvě, to jsou antičástice, ne? Tak když se potkají, to dělá boom a vyzáří se kvantum. Jo, já vám rozumím. A tam byla šipka a zatím byl zase elektron a pozitron. To má, co to? Já myslím, že tato představa, je taková trochu zavádějící, myslím, že je to hodně ovlivněno jako populární literaturou, prostě kde se mluví pořád o tom, že hmota, antihmota a hrozný výbuch. Prostě ty procesy, každý z nich má určitou pravděpodobnost. Čili skutečně i při setkání částice a antičástice se prostě může stát, že oni se normálně pružně rozptýlí a letí dál. Samozřejmě kromě toho je možný taky proces, a ten byl taky spočítán, už to myslím, že dokonce udělal sám Dirac někdy ve 30. letech, kde z E plus E minus vznikne pár fotonů. To je taky slavný proces, prostě E plus E minus, a to je ta anihilace opravdu. Prostě, jo. Takže je to opravdu tak, jako člověk na to musí být trochu jako opatrný.
když to opravdu jako děláte všechno poctivě, tak musíte prostě připustit, a tak to opravdu je, že, a ten proces, mimochodem ten proces pružného rozptylu, ten je experimentálně perfektně studován, dokonce se používá jako testovací prostě proces pro urychlovače a tak dále. Čili opravdu existuje pružný rozptyl částice a antičástice a existuje taky anihilační proces, kde z E plus a E minus vznikají dva fotony. Prostě to tak je. Takže to nemá nic společného jakoby s takový ty kvapový fluktuace vákuva, že jako chvíli tam je a dvě částice tam zase nejsou. No, ty kvantové fluktuace vákuva, to myslím, že je spíš blížší těm smyčkám, prostě, nebo té bublině, kterou jsem tady maloval, to, čemu se říká polarizace vákuva. To je mimochodem taky docela zajímavá věc, protože jedna z prvních aplikací kvantové elektrodynamiky ještě teda ve 30. letech před druhou světovou válkou bez znalosti Feynmanových diagram byla napočtena korekce ke kulombickému potenciálu. Prostě taková, že vezmete prostě rozptyl elektronu ve vnějším poli, to se teda dělá prostě normálně, vnější pole se značí takovou linií, to znamená to vnější pole prostě, a když tomu spočítáte korekci tohohle typu, že na tom uděláte takovouhle bublinu, tak tomuhle se z dobrých důvodů říká polarizace váku a to odpovídá tomu, co vy říkáte, prostě takový to, ty virtuální páry elektron, pozitron ve váku, obrazně řečeno. Když to počítáte, tak moc jako tu představu ani nepotřebujete. Normálně prostě Feynman a jeho souputníci vám říkají, prostě spočítejte to takhle, to spočítáte a zjistíte, že máte korekci ke kulombickým potenciálu. To je hodná to věc. Jinak ještě k tomu procesu pružného rozptylu elektron-pozitron. Ono je to dokonce tak klasický proces, že to má i své jmenuje se to po indickém fyzikovi, jehož jméno bylo Homi Bhabha, krásný jméno. Ten jako první spočítal v těch 30. letech tenhle ten proces, že byl taky Žák Dirac a potom ještě dalších nějakých koryfejů, čili Bhabhův rozptyl, to krásný jméno. Ano, mě napadlo, že teda možná by z hlediska teda vyjasně bylo dobrý namalovat nejnižší diagram, teda v nejnižším řádu pro tu anihilaci. Prostě. Jo, samozřejmě. Tak ta anihilace, o který jsem tady mluvil, tak ta je samozřejmě takováhle. Čili anihilace E plus E minus jde na dva fotony, je prostě tohleto. Ještě k tomu přidáte, když chcete být úplně přesný, tak k tomu přidáte tohleto. Tohleto neznamená, že je tam nový interakční vrchol, to je jenom tato linie přeskakuje tu druhou prostě. Znamená to prostě překřížení těch vnějších linií. Čili to je zase další takový učebnicový proces, nebo prostě naši studenti to počítají taky typicky někdy takhle prostě v rámci toho základního kurzu. Čili to je odpověď na to, jak to je. Kdyby vás mohlo napadnout ještě, že přeci ten základní vrchol, co je napsané, je jeden foton z toho kouka, že ten by vlastně měl být silnější proces, když to má jenom jednu interakci, ale tenhle ten základní proces tam se nemůže uplatnit kvůli zákonu zachování energie. Jasně. Kdybych tu poruchovou teorii, to je dobrá připomínka, já jsem to vlastně taky chtěl říct, ale prostě pak jsem nějak v zápalu boje to ignoroval. Kdybych použil jenom jednou tuhletu interakci a vzal bych jako počáteční stav elektron, tak by se mohlo zdát, že bych z toho mohl vydolovat proces elektron jde na elektron a foton, že volný elektron vyzáří foton. Samozřejmě můžete formálně napsat, ale to M podle těch Feynmanových pravidel, ale ta S-matice vlastně automaticky má zachování energie a hybnosti a to zakazuje ten proces, protože volný elektron nemůže vyzářit jen tak foton. Takže sice formálně to M, který já tady píšu, napsat můžete, ale pak je to nula kvůli zachování energie a jednosti. A tam myslím, že ještě byl nějaký dotaz, vy jste se chtěla zeptat. Teda ten řád je to, kolikrát se stane ta interakce, kolikrát nemá žádný interakce. A musí být v tomhle pořadí, jako je tam něco nekomutativního, nebo jsou všechno, jako jakým způsobem, že vždycky jste to zapsal stejně, musí to být v tomhle pořadí, nebo? Je to samozřejmě, v zásadě je to nekomutativní, že to jsou operátory a to pravidlo je prostě takový, že do té S-matice vchází, ta S-matice v sobě obsahuje to, čemu se říká časové uspořádání, a teď jsou tam ty interakce, nějaký třeba x1, x2, tak dále.
x, nějaký n v tom n-tým řádu, pak tohle to všechno integrujete přes d4x1 až d4xn. A tohle to t, ten symbol t, znamená časové uspořádání, to znamená uspořádáváte tohle ty veličiny. To vzniká jaksi přirozeně, to není žádný další požadavek, ale je to přirozený jaksi důsledek řešení té základní rovnice pro tu matici. Takže uspořádáváte prostě podle časových argumentů těch bodů x1, x2, x3 a tak dále. Z toho vznikne ten operátor S, ještě se k tomu přidají nějaký faktory, no a pak z toho vytváříte ty amplitudy rozptylu, to znamená maticové elementy. Čili takhle to je prostě. No. Ono ještě k tomu je, samozřejmě dá se to potom zpracovávat celkem jenom tak za použití přirozené inteligence a dá se s tím prostě jako žít. Ta, celá ta procedura je algoritmizovaná, prostě jaksi mechanizovaná svým způsobem speciálními teoriemi o tom, jak takovýhle součiny operátorů se zpracovávají, a na to má zásluhu jeden Fermiho žák nebo spolupracovník Giancarlo Vick, kdo pak studuje tuhle tu teorii dál a dál, tak narazí na teoriemy, které nesou jméno tohohle člověka. Čili je to takhle a pak už je to jenom mechanická v podstatě procedura, prostě jak, jak spočítat jako ty, ty součiny a jejich maticový element. Když jsi za mladá počítal diagramy, jsou do toho nebudoucí? Jo, to jsem vlastně chtěl říct. Jak jsem říkal, že by to možná někoho mohlo motivovat k tomu, že když si tady přečtete to desatero a inspiruje se tady těmi příklady, byl to David Pollitzer, to byli tři lidé, tři Američani, kteří dostali Nobelovu cenu za teorii silných interakcí, které se říká kvantová chromodynamika, za speciální výpočty provedené v rámci téhleté teorie. Ten David Pollitzer speciálně je člověk, jehož rodina pochází ze Slovenska. On sám už se narodil v Americe, ale jeho otec prostě emigroval do Spojených států ze Slovenska. A on někde, myslím, dokonce ve své nobelovské přednášce to říká, že když mu bylo, já nevím, 19 nebo 20, takže byl fascinován prostě jako tímhletím, těmi diagramy, a že aniž by znal detaily té teorie, to znamená kvantové teorie pole, tak se naučil prostě ty Feynmanovy pravidla a počítal si. Takže počítal a počítal a dopočítal se velice významnému jevu teda v rámci té kvantové chromodynamiky, která mu nezávisle na těch dalších dvou přinesla Nobelovu cenu v roce 2004. Takže to byl David Pollitzer. My jsme se tady před měsícem bavili o interakcích elektronů se sebou samým a byli jsme narazeni, že se tenhle ten problém jako zachovává i tady dnes jako do kvantového světa. Tak jenom, kde to tam je schovaný. Já myslím, že na téhle té úrovni něco takové jako interakce elektronů se sebou samým by bylo třeba, to, je, to souvisí vlastně taky s tím problémem renormalizace. Když uvažujete ty diagramy vyššího řádu, tak třeba kdybyste popisoval Comptonův rozptyl, tak tohle to by byl ten základní řád prostě, jo? To je takový to prostě ten druhý řád. A tady můžete k tomu přidat tohleto. To pořád ještě se drží tady těch pravidel, to znamená používáte tenhle ten vrchol prostě a tak. Čili tady to vypadá tak, jako když ten virtuální elektron prostě si vyšle virtuální foton, tady ho se chytne prostě a tohle to se dá říct, že to je jaksi působení pole toho elektronu sama na sebe. Taky se tomu obvykle říká vlastní energie elektronu. S tím se potom pracuje v rámci té procedury renormalizace například. Takže tohle to je příklad té situace. A to, že ten problém zůstává stejný, je tady, že prostě někdy si tyhle diagramy taky vycházejí nekonečný a musí se s těma nekonečnýma opravdu nějak naučit počítat, co s těma dělá. A naštěstí právě myslím, že už to tady taky Pavel Krtouch zmiňoval před dvěma týdny, ta kvantová elektronika je taková, je to teorie, která se říká renormalizovatelná, což v technickém smyslu znamená, že je jenom konečný počet typů těch divergencí. V daném případě je to tak, že tohle je jeden typ, potom je taky takováhle věc, třeba kdybyste uvažoval nějaký rozptyl toho typu, o kterém tady byla řeč, tak třeba tohleto je další takový typ, který je možno brát. A potom ta bublina, kterou jsem tady maloval na tom diagramu, který už jsem smazal, tak ta bublina prostě je taky takový typ. A to je vlastně všechno. Čili tyhle ty tři základní typy divergentních diagramů se dají zpracovat v té proceduře renormalizace, která se dá formulovat různým způsobem, ale nakonec to vlastně taky vede k takové algoritmizaci. Zvláště třeba ruská škola v tom vynikala, sformovali to, čemu se říká R-operace, kde prostě rovnou
z těch diagramů se odhazují prostě ty divergentní kousky a ponechávají se jenom ty konečné výsledky tak, aby to celé fungovalo. Takže takhle se to dá nakonec jako skoro zmechanizovat celá ta procedura. Je okolo toho samozřejmě nějaká fyzikální prostě omáčka, ale takhle to nakonec technicky funguje. Teda. Říkám jenom konečný počet typů, což je docela důležitý a to samozřejmě jaký zvyšuje prediktivní sílu té teorie, že nemusíte v každém řádu toho rozvoje znovu a znovu tam přidávat nějaké prostě odstraňující konstanty a tak dále. Ono teda mimochodem právě úspěchem té kvantové elektrodynamiky ve smyslu té renormalizovatelnosti se inspirovali potom tvůrci toho, čemu se dneska říká standardní model elektromagnetických a slabých interakcí. To byla ta hlavní motivace mít teorii dvou nezávislých interakcí, které dávají takovouhle smysluplnou teorii. Technicky smysluplnou. Tak to se nedá, jestli jim přesně vešlo říct pár slovy, jako celý stručně. Co tam přibude nového, když se jde za tu dynamiku, které to slavím interakcím, slavým interakcím a na té dynamice. Je tam principiálně nové efekty? No tak samozřejmě je tam jako jiná fyzika, že jo? Protože místo interakce fotonů s nějakým nabitým fermionem, jako je elektron a pozitron, tak jsou tam interakce neutrín a dalších částic. To znamená, že ta extenze do slabých interakcí vlastně nakonec vychází z toho, že když třeba chcete popisovat, interakci neutrina a elektronů, tak můžete namalovat diagram. Ono to začalo všechno nerenormalizovatelnou teorií a bylo to prostě jako dlouho to všechno trvalo, ale nakonec v tom dnešním standardním modelu píšeme něco takového. Tady bude neutrino, tady bude elektron, tady bude virtuální částice, které se říká V. Tady musí být plná linie samozřejmě. E a mí. A tohleto V, protože neutrino a elektron jsou jinak nabité a v těch vertexech, nebo v těch vrcholech, teda kromě energie a hybnosti se zachová taky náboj, tak je jasné, že když neutrino a elektron mají odlišný náboj, tak to V musí mít taky elektrický náboj, netriviální. Takže tohle je první takový pokus o teorii slabých interakcí, ale ukáže se, že to nestačí. Že se musí přidat ještě něco takového. Neutrino, neutrino, elektron, elektron. A tady je Z. A tohleto dvojité V a Z, to jsou ty slavné intermediální bozony elektroslabých interakcí, taky za to byla už za experimentální objev byla Nobelova cena a za formulaci celé té teorie ještě dřív byla Nobelova cena. To jméno Stevena Weinberga, které jsem tady citoval, to je s tím právě spojeno. A kromě toho zase v jiných procesech ještě nakonec, aby to všechno klapalo dohromady, aby ta teorie byla renormalizovatelná, tak musíte zavést ten slavný Higgsův bozon. Ten tady se neuplatní, ale prostě v jiných procesech ano. Takže celá ta teorie je potom docela složitá. Když začnete s obyčejnou takovou teorií té základní slabé interakce, která odpovídá třeba za beta rozpad neutronu, za přirozenou teda beta radioaktivitu, tak jste krok za krokem vedeni k poměrně složité teorii, prostě která v sobě obsahuje tyhle ty intermediální bozony, které jsou v jistém smyslu takový partneři toho fotonu. Prostě, jo? Ale vidíte, že je to daleko složitější a pak nakonec tam ještě vyskočí ten Higgsův bozon. Takže takhle je to celý, takové to schéma se uzavírá tímhle tím způsobem. Tak, další dotaz, tak já bych si dovolil to uzavřít pro dnešek. Moc děkujeme. Thank you.